Čus, zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na replay od hráče Daniel Landa 84. Vidíme, že hraje v četě s Umpa Lumpa 75. Zajímavý nick. Je to tedy desítková bitva na mapě Vichřice. Daniel tady hraje s osmičkovým japonským těžkým tankem Oho. Asi všichni dobře známe, je to takový ten tank, který nejde probít. Aspoň tady zepředu. Ovšem, proti těm desítkám už to zase až tak slavné s tím pancířem není, jde to v pohodě projít do těch kopulek zepředu. Takže Daniel se vydává do města, což je samozřejmě logické. A pokusí se tam nejspíše porazit nepřátelské heviny. Jinak dopředu upozorňuji, tenhle replay je spíš takový funny. Nejde o nějaký třeba super výkon, ale opravdu jsou tam zajímavé momenty v tomhle replay. Vidíme, že ještě tady jede s lévem. Na kraji tam ještě je strážce. A zezadu kryje 268. Vidíme, že Daniel to hraje docela agresivně, přijde tady přes most a jde společně s ledem zautočit na to STGčko. Vidíme, že hraje s houfnicí, což chápu, protože s čím je přece asi větší sranda. Tady nádherně jako zajízdy bez doměření za 285. Teďka ještě hezký bounce pade kilo do boku, to se zase až tak často nestává, protože ty boky jsou hodně papírové, ale očividně se občas zadaří taky. Teďka se bohužel tady tak nějak zasekli s tím levem o sebe. Napravo nádherně vyjíždí T30, doměřujeme 309 hečkem hezky. Vidíte, že tady ani nic jiného kromě heček nevozí, přece jen na tomhle týru už těma APčkama ani vítám, aby asi jste to moc neprobili. Takže ty hejčka jsou nejlepší možnost. Teďka tady zkouší nějaký sidescrap proti levému, bohužel on nám dává ránu a my jeho neprobíjíme, ale nevadí. APček máme stále dost. Bohužel to levečko asi střílí APCerka, protože hezky tady každou ránou probíjí. Zatím máme na Dingano pouze 690. A teďka bohužel sponecky léve umírá a už je to tady pouze na Danielovi. Ten nepřátelský léve tady docela zajímavě najoloval a dostal teda za hodně. Všem i Daniel tady dostal soustě asi za 800. A už má pouze z 301 HP, což je málo. A riskoval tady tím, že by zkusil trošku vjet, ten level naštěstí jenom bounce. Ovšem, nepadl roll, pouze 252, 33 APček zbylo. Škoda. Mohlo by to tank méně, ale co se rád dělá. To vidíte, že to levečko stále čeká na tu ránu, až vyjede Daniel. Je to velice riskantní teďka zkoušet zautočit. Víte, že přes most už jede naše 95, což je docela pomoc. A teďka Daniel vyjíždí a dává double kill s Ohem. Dobře, tohle se až tak moc často nestává s tankem, kromě Artiny, teda tam je to víceméně ne až tak složité, ale normálním tankem zoufnicí to je hodně těžké, ale prostě Daniel tady se smahl to nepřátelské léve a toho garda nádherně. No a teďka se začnou dít zajímavé věci. Na tady a jede grill, který tak nějak sklouzl do té vody a vzal si 1200 HPček. Za 430 mu dá teda ještě Daniel, ale on a teď to veze to. Oni tady na něj skáčou. Grill se utopil. To veze to se rozrytil asi za 700.
tohle to se opravdu moc nevidí, ten grill byl plný, ne, na něj dostal 430 a spadl, nebo nějak sklouzl z toho mostu a spadl do vody. Vzal si za 12 a utopil se a to veze, to se rozdrtilo a Daniel stále žije se 170 HPčky. Je to tedy neuvěřitelné, má 3 kily. Teďka si jde ještě do té mrtvoly grilla, bohužel. Dřív se ta damage počítala i killy, teďka už se to nepočítá. Ale tak pro ten dobrý pocit samozřejmě se může ten tank dorazit. Bitva 9-7, 2400 damage. Ach, Daniel se vydává dopředu. Ale je tady někde to oho, což by mohl být docela problém. Nevíme, bohužel to oho právě zničilo Daniela, takže bohužel 2400 damage, ale co jsem hlavně chtěl tady nějak ukázat, já opravdu to štěstí, jak tam ten grill veze to skočili, ten double kill, opravdu tohle co se často nevidí. Já díky Danielovi, že mi poslal tenhle replay. Pokud byste měli i vy zájem poslat nějaký replay, tak ho uložte na vot.replays.eu. Já vám tu adresu dám ještě do popisku. A pak mi můžete odkaz poslat do hry, já se na ten replay podívám. A pokud bude dobrý, tak ho určitě můžu okomentovat. Já děkuji, že jste se podívali na tohle video. A budu se na vás těšit zase příště, takže zatím čau.